Z hlediska další práce s tou třídou je důležité přemýšlet nad tím, na koho to dané ubližování mělo nejnegativnější dopad z hlediska dlouhodobého. Na první dobrou se může zdát, že to je vždycky oběť. Ale z mé zkušenosti pro oběť je velmi důležité to, že pokud ta škola to vyřeší správně, tak se velmi rychle dočká spravedlnosti, velmi rychle se dočká pozitivní změny, že najednou vlastně ji není ubližováno, najednou zase kamarádi se s ní začínají bavit, najednou vlastně má zase nějakou pevnou pozici ve třídě. A pak se můžeme bavit, jestli vlastně e, horší dopad to mělo na zbytek třídy, která najednou vlastně zjistila, aha, stalo se něco e, závažného, někomu to velmi ublížilo a já jsem jenom stál a díval se. A najednou ten pocit viny, který se tam díky tomu, že se ta vlastně šikana pojmenuje a, a, vyřeší, ten pocit viny tam může naskočit velmi silný. A najednou opravdu i ty děcka, které nebyly ani v roli oběti, ani v roli agresora, můžou procházet velmi těžkým vnitřním bojem, že vlastně selhali, že vlastně dopustili nějaké zlo. Nebo jestli je vlastně víc negativní dopad na učitele, který samozřejmě to je nějaký tlak na jeho kompetence, na to, jestli jsem vlastně dobrý učitel, když se mi tohle stalo ve třídě, nebo víc negativní dopad to má na rodiče, kteří tam mají pocity viny ve stylu, tak jak mám teda vlastně e, vychovávat správně to své dítě, jestliže bylo schopné ublížit někomu jinému, nebo jestliže nebylo schopné se bránit, když by to bylo u rodiče oběti. A právě v rámci tohle přemýšlení se v praxi dost často, až úplně jako ten poslední, e, myslí na agresora. Nicméně, pokud to takhle vezmeme, tak ve své praxi jsem nikdy nezažil, aby agresor byl opravdu jako zlé dítě. To jsem nezažil nikdy. Pokud dítě se dostalo do role agresora, tak tam byla hromada faktorů, které prostě nějak směřovaly k tomu, že se nakonec rozhodl ubližovat jinému. Ty faktory rozhodně neomlouvají to, že někomu ubližoval. To je věc, která musí být naprosto rezolutně pojmenována. Probíhalo tady takovéto chování v naší třídě a to my nikdy nebudeme schvalovat a vždycky budeme stát proti tomuto chování. Ale toto je ten důležitý faktor, kde se právě děje spousta chyb směrem k agresorům, že se nemluví o špatném chování, ale mluví se o špatném Žákovi. Tak, dětská, je potřeba si říct, že tady prostě Marek je ten agresor, který vám tady všem ubližoval, a teďka se musíme domluvit na tom, že tady Marek musí své chování změnit, abychom ho zpátky přijali. Toto by byla obrovská chyba, která tomu dítěti neposkytuje vlastně žádnou cestu zkusit to jinak, zkusit se změnit, zkusit se zlepšit. A je potřeba si ještě uvědomit to, že šikana je opravdu skupinový problém. A tam v rámci toho vývoje té skupiny vzniká na toho agresora obrovský tlak a očekávání té skupiny, že prostě každé ráno víme, že Marek přijde a udělá tohle. A mluvil jsem i s agresory, kteří říkali, že jsou vlastně rádi, že to skončilo, protože si uvědomili, ale až hodně pozdě, že dělají něco, co je špatně, ale mluvili o tom, že ta skupina jim nedovolila to změnit to řešení i pro ně mohlo být jako velkým vysvobozením. Že prostě najednou můžou zase znova zkusit to dělat jinak. E, a znova říkám, není to o omlouvání jejich chování, protože to chování jednoznačně musí být označeno jako nesprávné, jako chybné a musí tam být nějaký důsledek toho chování. Ale neznamená to, že, že by mi vlastně na tom dítěti záleželo mnohem méně, než na komkoliv jiném v tom třídním kolektivu. mou snahou je, aby všem těm dětem, nezávisle na tom, co prožili, zažili, jak se chovali, aby všem těm dětem v té mé třídě bylo stejně dobře. A je mou snahou uh, opravdu postavit se za kohokoliv z nich, uh, ať už v minulosti udělali cokoliv. A to je to těžké na tom, že ten třídní učitel v tomhle musí mít jako velký náhled sám na sebe a nenechat se strhnout k takové té cestě ve smyslu, tak a teď ti to dáme vyžrat. Pořád se bavíme o tom, že jsou to děti, které se nějak vyvíjí a učí se chování, vlastně, které budou, budou, dál vlastně ovlivňovat jejich životy. Takže jestliže teď se choval takto, tak to neznamená, že je takový. Pořád ty agresore Marku si pro mě stejně důležitý jako kdokoliv jiný v té třídě. A to, co já ti jako učitel můžu slíbit, je to, že v momentě, kdyby, nedej bože, se tobě dělo jakékoliv ubližování, tak se za tebe postavím úplně stejně, jako jsem se teďka postavil za někoho jiného. Po správném vyřešení šikany ve třídě je velmi důležité udržet individuální kontakt s tím, kdo byl v roli agresora. Poskytnout mu bezpečný prostor, kde ale budeme opravdu jenom učitel nebo učitel a někdo k němu a k tomu ten žák. Aby měl ten žák opravdu možnost projevit to, co doopravdy cítí tomu učiteli. Aby opravdu mohl říct: Pořád mě trápí to, že jsem to dělal. Aby mohl říct: Naopak, mohl třeba říct i: Ale ta oběť Marek mě neustále provokuje a já mám strach, že vlastně znova po něm půjdu, protože já si nedokážu pomoct. Ale on je pořád pro mě strašně provokativní a nevím, co s tím mám dělat. Když se učiteli podaří udržet takhle bezpečnou atmosféru mezi ním a agresorem, mezi ním a žákem, který byl v roli agresora, tak dostává velmi upřímnou zpětnou vazbu a minimalizuje riziko toho, aby se to znova opakovalo. Pokud já bych tuhle otevřenou komunikaci neměl, tak vlastně bych neustále vystupoval jenom z pozice moci. A jenom bych musel jenom kontrolovat, jenom hlídat, jenom vlastně zvedat prst a ty, ty, ty a už to nedělej. Ale v momentě, kdy se mi opravdu podaří a vytvořím si ten čas a bezpečný prostor na tu přímou komunikaci mezi mnou a dítětem, které bylo v roli agresora, tak je velká pravděpodobnost, že dojde k pozitivní změně toho, toho jeho chování a ještě navíc vlastně dostane pozbuzení, že to má smysl se snažit překonávat, a posunout se tak, aby, abych měl kamarády a aby mi vlastně ve třídě bylo dobře. To, co vlastně nejvíc potřebuje to dítě v pozici agresora nebo po tom, co bylo agresorem, je vědět, že si může vybrat dospělého odborníka, ať už v rámci školy nebo v rámci nějakého poradenského zařízení, kterému fakt důvěřuji a kterému se nebojím říct všechno, co se ve mně jako odehrává a všechny myšlenky. Hlavně, aby jenom to dítě na to nezůstalo, samo na ty myšlenky. Následná práce se třídou po vyřešení šikany stojí a padá na pozici třídního učitele. To, jakým způsobem je schopen ten třídní učitel opravdu mít to ve svých rukou, to znamená, potřebuje Opravdu v té třídě mít dostatek času. Měl by tam ideálně učit ne dvě hodiny týdně, ale měl by opravdu s tou třídou trávit, mít třeba nějaký klíčový předmět. To znamená, ten čas toho třídního učitele je jeden z faktorů. Další z faktorů je jeho kompetentnost a jistota, že dokáže opravdu vytvořit bezpečné prostředí, ve kterém ty děcka se nebudou bát o těch svých zkušenostech, myšlenkách a třeba i obavách z budoucnosti mluvit. To, co se úplně nevyplácí v praxi, je zahlcenost a zapojení příliš mnoha lidí do toho života té, té třídy. E, úplně se nevyplácí, aby tam dělal třidnické hodiny učitel, zároveň každou středu e, tam chodil školní psycholog, který tam udělá jiný program a pak ještě si pozveme externisty, kteří tam začnou dělat nějaké další aktivity to, co se objevuje z hlediska zpětných vazeb od žáků směrem k učitelům nejčastěji je, že si nejvíc na učitelích váží toho, když pevně drží hranice, pevně drží pravidla, jsou důsledně vyžadována a hlavně jsou férové. To znamená, je jedno, jestli to porušil ten, ten, anebo ten, ale po každé ta moje reakce jako učitele je stejná. Jestliže bych měl vybrat jako dvě klíčové věci, které pro děcka jsou důležité, a očekávají je nejvíc od učitele, tak jsou to tady ta důslednost z hlediska dodržování pravidel a schopnost, aspoň sem tam odlehčení, nemusí to být úplně humor, ale aspoň odlehčení té situace. Jestliže plánuju vlastně další kroky, jak dál pracovat s tou třídou, tak vždycky bych měl vycházet z toho, co ta třída mi říká jaké jsou její potřeby. Protože to řešení šikany bývá z mé zkušenosti hodně pro tu třídu a pro ty jednotlivé děcka náročné a jsou z toho vyčerpané. A někdy ty třídy fakt jako řeknou sami, prosím vás, hlavně neřešme, jak jsme máme a pojďme se jenom učit. Pojďme jenom prostě dělat běžnou školní práci a chvilku nás vlastně nechte jako být a odpočinout si, vydechnout si. A tam je potřeba, aby ten třídní učitel tohle uměl zachytit a podle toho volit správně a říci, dobře, tak měl se v plánu, že za 14 dní tady pozvu nějaké odborníky, externisty, kteří s ním udělají nějaký prožitkový program, tak radši to teďka neudělám, protože ta třída mi jednoznačně říká, teď nechcem. To, co vlastně je fakt jako nejdůležitější v rámci té následné práce, je udržet si ty komunikační kanály mezi jednotlivými dětskama a mnou jako učitelem a mezi třídou a mnou jako učitelem. Tohle je úplně jako nejzákladnější věc. A samozřejmě je ještě fajn z hlediska prevence tam udržet nějaký zvýšený dohled na tou třídou, aby se minimalizoval čas, kdy ta třída zůstane bez uh, přítomnosti dospělé osoby. Hmm. Velmi důležité je také myslet na toho třídního učitele, protože uh, trofnu si říct, že každý z učitelů se snaží svoji práci dělat nejlíp, jak prostě dokáže. Rozhodně nikdo z učitelů nejde cíleně za tím, aby v jeho třídě někdo někomu ubližoval a aby docházelo v jeho třídě k nějakému prostě násilí. A v momentě, kdy se to ukáže, tak je potřeba to směřovat tomu, aby to co nejrychleji přestalo a dost často ten třídní učitel v tom může zůstat sám. Jsou tam prostě pochybnosti nad tou jeho profesí, jsou tam pochybnosti nad tím, jako jestli se to vla, vlastně ne, ne, nezopakuje znovu, nebo neměl bych radši pověsit tu pedagogickou praxi jako na hřebík a dělat něco jako jiného. Chtěl bych jenom říct, že je to naprosto přirozené, že tyhle pocity ten učitel v sobě bude mít. Takže rozhodně vzkaz pro všechny učitele, nezůstávejte na to sami a v momentě, už vám to prostě toho na vás bude moc najít, kolegu, najít odbornou pomoc, poradit se s někým, zavolat klidně na linku důvěry, jenom prostě s někým to probrat, u koho budete cítit, že vám může nějak pomoct, poradit a trošičku vám odlehčit z toho břemene, které prostě naprosto přirozeně na sobě máte.